anterior, posterior, superior, inferior, superficialis, profundus. To jsou jen základní pojmy, pomocí nich se v anatomii a nejenom v anatomii orientujeme. Musíte je zvládnout do příští přednášky, jinak nepochopíte další látku. Těmito slovy ukončil první přednášku anatomie docent Sejkora v kultovním filmu z medicínského prostředí, jak básnici přicházejí o iluze. Jenže ve skutečnosti nejde jenom o těchto 6 termínů. Ve skutečnosti se medici a lékaři musí naučit desítky, stovky, ba dokonce tisíce odborných termínů, které popisují jednotlivé části a prostory lidského těla. Oficiálně je jich více než 8 tisíc termínů, které vzájemně společně souvisí. Jenže to není všechno. Nestačí se ty termíny naučit jenom samostatně, ale je potřeba je chápat v souvislostech. V další části filmu Štěpán, hlavní hrdina, získává knihy od svého staršího spolužáka se slovy. Co je potrženo červeně, to chce slyšet profesor. Co je zeleným, to chce slyšet docent Sejkora. A co je potrženo modrým, na tom bazírují asistenti. No jo, ale tam je potrženo úplně všechno, říká Štěpán. No jo, je vidět, že jsi docela chápavý. Asi tak chápaví jsou všichni studenti medicíny. Jenže pochopit celou anatomii je mnohem, mnohem náročnější. Každý student prvního ročníku potřebuje několik dílů učebnice od jednoho autora, od dalšího autora, k tomu jeden, dva atlasy, aby vůbec byl schopen pobrat všechno to, co v anatomii existuje a co se všechno učí. Ale i přesto všechno, že tyhle učebnice jsem měl já k dispozici a měli mi spolužáci, tak jsme si říkali, že přece jenom je to tam napsané tak strašně složitě. Je tam těch informací spousta, jsou souvislé, nejsou tam obrázky na ty stejné straně, ale mnohokrát byly o několik stran dál. Nebyly tam klinické informace, nebyly tam nějaké schémata, tabulky, něco, co by nám to učení zjednodušilo. A tak jsme si začali říkat, proč takové materiály nejsou. Začali jsme hledat na internetu a několik takových materiálů jsme našli, ale žádná učebnice nebyla taková na trhu. Tak jsme si říkali, co kdyby byla jedna jediná učebnice, která obsahuje všechno, všechno to podstatné. Ne všechny ty omáčky kolem, ale jenom to, co potřebujeme, abychom se mohli učit efektivně a zejména opakovat na zkoušku. A jak jsme nad tím přemýšleli, proč to někdo neudělal, proč taková kniha není, a přemýšlel jsem nad tím, kdo by ji mohl udělat, tak mi napadlo, že bych ji mohl udělat já. Ale ne, pak jsem si říkal, že je to přece jenom naivní představa prváka, který chce něco dokázat a stejně by se měl zejména učit a ne psát nějaké učebnice. Jo, prostě nikdo předtím to pravděpodobně nedokázal, tak proč bych to měl zrovna dokázat já? Prostě je to pravděpodobně nereálný cíl a tak jsem si říkal, že ne, budu používat dál ty materiály, které tvoří profesoři. Ale přece jenom mi to vrtalo hlavu a říkal jsem si, no přece to nemusí vadit, že to ještě nikdo předtím neudělal. Můžeme být klidně první, který něco takového uděláme. Jo, my přesně jsme věděli, co chceme, přesně jsme věděli, jak mají vypadat ty skripta, jenom ty profesoři už to viděli ze svého pohledu a oni to nechtěli udělat tak, jak jsme to potřebovali my. A tak jsem stál před otázkou, jestli jít do toho nebo nejít do toho a nakonec jsem si na konci mého prvního ročníku řekl, že bych do toho šel. Ale viděl jsem, že sám to nedokážu, že přece jenom potřebuju lidi, kteří se zaručí za to, že ten materiál bude opravdu dostatečný a obsahově správný. A tak jsem hledal po internetu, kdo takové materiály nějaké vytváří a objevil jsem na stránkách třetí lékařské fakultě doktora Davida Kachlika, který se anatomii dlouhodobě věnoval a takové materiály tvořil. Tak jsem ho oslovil, zda by ty své materiály nechtěl vydat jako celou učebnici, aby to neměli jenom studenti z jedné fakulty, ale aby se to učili v celé České i Slovenské republice. On se nad tím zamyslel a nakonec souhlasil. A tak jsme již na začátku mého druhého ročníku se pustili do tvorby učebnice, kterou jsme nazvali Memorix Anatomy. Začali jsme tou nejhorší kapitolou. Řekli jsme si, ať máme to nejhorší za sebou, tak jsme začali s centrálním nervovým systémem. No, někteří, kteří jsou z medicíny, možná vědí, že to jsou stránky nebo stovky stránek textu, kde jsou popsané všechny drobné struktury, které vlastně nejsou ani vidět. Takže je to opravdu složité se v tom vyznat a nějakým způsobem to pochopit. Pracovali jsme na tom 2 měsíce, dělal jsem na grafice, kreslili jsme už nějaké první obrázky a takhle to dopadlo. Bylo to hrozný. Nikdo to nechtěl.
Dávali jsme to studentům, ty se z toho nechtěli učit. Nebylo tam všechno, bylo to až moc stručný. Nebyly tam nějaké klinické informace, které by jim to víc vysvětlovaly. Chyběly tam nějaké lepší obrázky, nějaké schémata. A po dvou měsících práce jsme to zabalili. Došli jsme k tomu, že asi na to nemáme. Znova jsem uvažoval nad tím, zda je vůbec reálný vytvořit tu knihu, zda to nebyla jenom ta naivní představa, anebo zda jenom potřebujeme nějaké zkušenosti, něco, co by nám pomohlo k tomu, abychom byli schopni tu učebnici dokončit. A tak jsme se rozhodli pro tu druhou variantu, a to, že zatím tu knihu odložíme a začneme se věnovat jiným věcem, které nám pomohou k tomu, abychom ji možná o rok, o dva, o pět společně vytvořili. A tak nastalo mi období nabírání zkušeností. Nabíral jsem zkušenosti zejména na druhé lékařské fakultě v našem studentském spolku Motolák. Je to spolek, kde jsem měl možnost se naučit jinak spolupracovat s lidmi. Mohl jsem organizovat projekty, mohl jsem vést ty lidi a získal velmi důležité zkušenosti z těchto oblastí. Další dobrou zkušeností pro mě byla Mezinárodní organizace studentů medicíny IFMSA, kde jsem mohl poznávat lidi za naší republikou, kde jsem mohl navazovat nové kontakty, pracovat s marketingem, s grafikou a získat všechno to potřebné, co jsem mohl později využít právě pro tu tvorbu učebnice. Ale zcela zásadní bylo, že na naší fakultě, ale na některých dalších lékařských fakultách máte možnost stát se studentským lektorem. A to znamená, že máte svoji skupinku studentů a již od třetího ročníku každý týden je učíte nějakou látku pod dozorem asistenta. Tím jsem se získal přímý kontakt ke studentům a mohl jsem s nimi probírat to, co trápí i ostatní studenty. A tam jsem zjistil, že to není jenom můj problém, že by mi chyběly takové stručné materiály, ale že takovou situaci zažívá mnoho z nich. Že mají spoustu učebnic, ale přesto všechno si v tom nedokážou udělat pořádek. Jenže ty práce bylo tak mnoho, že jsem v tom čase vůbec neměl čas přemýšlet nad tím, že bychom nějakou učebnici vytvořili. Jediné, co mi zůstalo jako vzpomínka na Memorix, byla složka v počítači. Byl tam Motolák, IFMSA, medicína a pak Memorix. A už několikrát jsem si říkal, jo, tu složku můžeš vymazat, pravděpodobně se k tomu už nikdy nedostaneš. A vždycky, jak jsem ji šel vymazat, jsem si říkal, ne, nech ji tam, prostě je to tvůj sen, nech si ji a uvidíš, možno jednou na to přijde ten správný čas a do ty knihy se opravdu pustím. Jelikož jsem měl těch aktivit spoustu, tak jsem bohužel přestával trochu zvládat školu a to se mi vymstilo. Některé zkoušky jsem musel dělat dvakrát, některé jsem musel dělat na potřetí a pak přišla zkouška z farmakologie a tam mě na potřetí vyhodili. A tak jsem se ocitnul v situaci, kde jsem nepřemýšlel ani nad knihou, ani nad studentskými spolky, ale přemýšlel jsem nad tím, jestli vůbec dokončím tu medicínu. Jestli to všechno, co jsem vlastně dělal, všechny ty aktivity, projekty a nějaká snaha tvořit nějaké skripta, nebyla marná. Jelikož mě vyhodili na konci mého čtvrtého ročníku, tak mi bylo řečeno, že takovou důležitou zkoušku musím mít v pátém ročníku s tím, že si ten ročník musím rozložit. Jo, pro mě z začátku to byla situace, že všechno zabalím a vlastně se budu jenom naplno věnovat té škole, abych ji vůbec dokončil. Po dvou hodinách mi ale došlo, že vlastně to nemusí být taková zlá zkušenost. Nemusí to být ta zlá situace, že se mi stalo něco, že mě skoro vyhodili ze školy. Řekl jsem si, že to je právě ono, že dlouhou dobu už pracuju, neustále nespím, neodpočívám a že vlastně teďko mám prostor, teďko mám rozložený ročník na to, abych si splnil nějaký další sen, abych mohl dělat víc těch aktivit, na které jsem předtím neměl čas. A v tom přišel za mnou kamarád a říká mi, hele, na webových stránkách, teďko na internetu jedna společnost vyhlásila soutěž A co tvůj příběh, který má podporovat mladé lidi v tom, aby si splnili nějaký svůj sen. Když to vyhraješ, dostaneš 100 000 korun, dostaneš mediální propagaci a jediné, co chtějí, jediná podmínka, abys to stihnul do svých 25 narozenin. Tak jsem na tím začal přemýšlet, co bych tam vlastně dal, jestli by to bylo pro mě, nebo ne. A v tom jsem uviděl složku v počítači Memorix a bylo mi to jasné. Znovu jsem kontaktoval Davida Kachlíka, znovu jsem kontaktoval naše grafiky a řekli jsme si, ano, tentokrát jdeme do toho a jdeme do toho s tím, že to opravdu dokončíme. Máme dostatek zkušeností, víme, jak se dělá grafika, jak se vedou lidi, jak se dokončují nějaké věci a tentokrát máme opravdu šanci náš projekt dokončit.
Tak jsme začali tvořit s tím, že naší hlavní myšlenkou se stala myšlenka od Alberta Einsteina a to, že vše by mělo být vymyšleno a vytvořeno tak jednoduše, jak jen to je možné, ale ne jednodušeji. To znamená, že jsme hledali strašně velké kompromisy mezi tím, co všechno by tam mělo být a naopak, co všechno bychom mohli vyhodit. Důležité bylo vytvořit tým lidí, kteří k tomu mají co mluvit. Nejenom ty pedagogy, nejenom ty studenty, ale všichni, kteří jakýmkoliv způsobem do toho zasahují. To znamená anatomové, studenti a pak pro nás byla důležitá zpětná vazba od kliniku, vlastně od lékařů, kteří pracují s pacienty a využívají tyhle znalosti v praxi. A v neposlední řadě to byli i pedagogové nebo andragogové, kteří nám pomáhali s tím, jak správně metodicky takovou učebnici vytvořit. Dali jsme dohromady náš Memorix tým, který byl složený z 8 autorů a 3 grafiků. Z těch 8 autorů byl jenom jeden anatom, to byl již v té době docent David Kachlík, a z těch ostatních členů jsme byli 4 ještě studenti a pracovali jako studentští lektoři a další 3 již byli kliničtí lékaři. Grafici pocházeli taky z lékařské fakulty, to znamená, to byli medici, kteří si již prošli celým tím procesem medicíny a věděli, jaké obrázky jsou pro ty studenti nejlepší. Celý náš úzký kolektiv Memorix týmu měl věkový průměr 27 let. A stejně jsme si říkali, že věk v tomto nehraje žádnou roli a že přesto všechno to můžeme dokončit. Tvořili jsme tu učebnici tvrdě, ale věděli jsme, že musíme najít nakladatelství, které bylo ochotno nám tu knihu vydat. Když jsme nad tím přemýšleli, že takový minimální náklad 1000 kusů, přičemž jedna kniha v tisku stojí takový 400-500 korun, bychom na to potřebovali aspoň 500 000. Z ty soutěže jsme mohli získat 100 000, ale ty ostatní peníze jsme sehnat nemohli, takže bylo jasné, že nějaké nakladatelství potřebujeme. A tak jsem sehnal materiály a začal hrdě volat do nakladatelství. Dobrý den, tady je Radovan Hudák z druhé lékařské fakulty. Jsem z anatomického ústavu, my tvoříme teď takovou revoluční učebnici a napadlo nás, jestli byste ji nechtěli vydat. Jo, takže vy se mi ozvěte. Dobře, děkuji, nashledanou. Tak, nic, nevyšlo, tak znova. Dobrý den, Radovan Hudák. Jo, jestli jsem profesor. No, nejsem ještě profesor. Takže vy jste docent. No, ani tím docentem ještě nejsem. Takže jste lékař. No, to taky ještě ne. Vy jste student? Ano, jsem student, ale to nevadí, ne? Jo, děkujeme, nemáme zájem, nashledanou. A tak probíhalo několik telefonátů za sebou a všichni mi slušně řekli, že o to zájem nemají. Tak jsme znovu stáli na nějaké křižovatce a říkali si, jestli máme šanci to dokázat i bez toho, nebo nemáme. Pak se ale našlo nakladatelství, kterého ředitelem je lékař a velice dobře si pamatoval na zkoušku z anatomie, protože ji sám opakoval. Jo? A tím pádem on sám si říkal, jo, tohle by byla super knižka, jdeme do toho. A tak jsme se společně již i s nakladatelstvím pustili do tvrdé práce 1000 hodin, během kterých jsme tvořili obsah, tvořili obrázky a celou grafiku stránek. Jelikož jsme chtěli pohledy co nejvíc lidí, aby netvořil to jenom úzký kolektiv, ale aby do toho mluvili lidi z Brna, ze Slovenska, z dalších lékařských fakult a jiných lékařských zařízení, tak jsme do celé tvorby vzali víc než 100 lidí. Víc než 100 korektorů a recenzentů procházelo jednotlivé kapitoly. Když jsme kapitolu vytvořili, tak jsme si říkali, jo, už máme tu nejhorší práci za sebou, už jenom pár kapitol. Jenže pak jsme právě ty kapitoly začali posílat recenzentům a oni nám posílali své připomínky. První kapitola byla trávicí systém a jsme si říkali, jo, super obrázky, super text, najdou tam 2-3 chybičky, pohoda, jdeme dál. Jenže začaly chodit recenze a právě přišla první kapitola 1000 poznámek, 850 chyb, 328 nějakých návrhů na změnu. A my jsme nevěřili vlastním očím, že i když jsme si s tím dali několik měsíc času práce, tak přesto tam bylo nespočet chyb a nespočet věcí, které jsme museli upravit. Jelikož jsme nechtěli nějak tu tvorbu uspěchat, tak a chtěli jsme zachovat tu kvalitu, tak jsme museli nakonec dojít k tomu rozhodnutí, že ten termín vydání knihy musíme posunout o 2 měsíce a tím pádem jsme nesplnili tu podmínku z té soutěže a těch 100 000 korun jsme nevyhráli. To pro nás ale nebylo důležité. Pro nás bylo důležité to, že jsme pracovali a že jsme měli naději, že tu knihu jsme schopni dokončit.
Byly situace, kdy jsme pracovali takových 10-15 hodin denně. To byl takový standard, že jsem měl rozložený ročník a tak jsem mohl ráno vstát, začít pracovat a pak hezky večer jít spát. Jenže někdy se těch kapitol nahrnulo několik najednou a zjistil jsem, že to nestíhám. A tak jsem si říkal, že právě musím zabrat a tomu věnovat trochu víc času a tak jsem každou druhou noc přestal spát. A tak jsem šel, že jsem šel odpoledne, pak jsem šel přes noc a pak jsem šel do večera a po 30 hodinách jsem si uvědomil, že vlastně už bych asi měl jít spát právě, že by se to zišlo. Tento zdravotní stav nebyl úplně optimální a tak jsem s ním skončil a právě pokračovali jsme dál v takovém nižším 10-15 hodinovém tempu. Naštěstí se nám to podařilo a 29. dubna jsme naši knihu úspěšně dokončili. Na 600 stránkách právě je strukturovaný text a je tam více než 1500 obrázků. Každá kapitola má stejný design. Všude uprostřed najdete zajímavosti, klinické poznámky a všechno je na jednotlivých dvou stránkách, kde máte vedle sebe text i obrázky. A tak jsme mohli oslavovat. Jenže ta oslava v mém případě dlouho netrvala, protože jak jsem měl rozložený ročník a museli jsme posunout deadline, tak i po 6 letech studia jsem se ocitnul v situaci, že jsem musel udělat všechny zkoušky, které mi z toho páťaku zbývaly. A opět přišla jedna zkouška z infekčního lékařství, kde mi to nedali na podruhé a musel jsem jít na třetí pokus. Na třetí pokus po 5 letech, respektive po 6 letech, protože jsem jeden ročník rozkládal, s tím, že už víc rozkládat jsem nemohl. Takže to byla situace, kde jsem šel na tu zkoušku, že buď mě vyhodí a já jsem skončil na medicíně, anebo nějakým způsobem to udělám a tu medicínu dokončím. V tom mi běhalo v hlavě všechny ty myšlenky, že nemusím být první student na medicíně, který napsal nějakou knihu, ale můžu být první student, který napsal knihu a nechal se vyhodit. A to se mi nelíbilo a nakonec jsem zabral a dopadlo to dobře. A náš příběh jenom tím vytvořením knihy neskončil. Teďkom právě dokončujeme anglickou verzi knihy a chystáme se do světa. Už máme kontakty, kde bychom mohli jít do Polska, do Turecka, do dalších krajin a distribuovat knihu do celého světa. Taky jsme se pustili do tvorby knihy v jiném oboru, a to v histologii a taky do mobilních aplikací. Z toho všeho mi vyplývalo, že není podstatné to, kolik vlastně mi je let, nebo jestli to někdo předtím dokázal nebo nedokázal. Podstatné bylo jenom, jestli opravdu věřím, že ten můj sen má nějaký smysl a jestli jsem ochotnej obětovat svůj čas a energii k tomu, abych ho dokončil. A pak, když vám studenti děkují, že jste jim pomohli dokončit zkoušku a přijdou za váma s tím, že vám darují triko, na kterém jsou oni s vaší knihou a s vaším splněným snem, tak je to velmi krásný pocit. Děkuji za pozornost. Thank you.